Možná už to některé z vás dříve napadlo, když tady tvoříme tuhle tu hru, že některé další věci budeme muset přesunout z toho hořejška právě tady do našeho cyklu. Já jsem tak právě takhle udělal schválně, protože chtěl jsem, abyste tam jasně viděli, že to opravdu musíme přesunout, protože jinak nám to v té hře nebude fungovat. Například vypisování životů nebo vypisování skóre. Ale k tomu se postupně propracujeme. Takže jdeme na to. Teďkon, máme tady pohyb klávesami. Dobrý, super. A teďkon já bych chtěl pohybovat vejce. Takže dáme pohyb vejce. Tak, teď musíme být opatrný a říci, jak ten pohyb vejce vlastně vypadá. To znamená, to vejce normálně pojede tady odsaď, teď je někde tady a takhle pojede. Žum. Musíme ale myslet na to, že my musíme zkontrolovat jednu důležitou věc, jestli to vejce náhodou už nenarazilo tady na tu stěnu. Protože pokud ano, tak musíme odečíst životy a nějaké další věci. A pokud narazilo, tak taky to vejce musíme zase vrátit zpátky sem. Ano, to je jedna věc. Takže pokud narazilo tady, tak se tady musí něco dít. Další věc je, že pokud to nenarazilo ještě na tu nulu, tak prostě ho chceme pořád pohybovat. Tou rychlostí 5. Žum, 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 žum. OK? Takže když si to rozložíme, navádí nás to na podmínku. Takže if... teď, jak jsme to pojmenovali? Egg image rect. Myslím, dobrý. Tak, a jde nám o xovou souřadnici, protože xová souřadnice je ta zleva doprava. A pokud ta xová souřadnice je menší než 0, tak co to znamená? Pokud je menší než 0, no tak to už to narazilo na ten okraj. To znamená, pokud je menší než 0, je za okrajem. Já si tady zatím napíšu. Jinak se děje co? Vejce se pohybuje směrem doleva. Teď nám to pochopně nebude fungovat, že jo? Protože to tady hází chyby, že tam máme vyplněný. No, takže doufám, že je to takhle pochopitelný. Takže když to vejce narazí tady, tak se splní tato podmínka, že je menší než 0, ta xová toho vejce. A musíme s tím něco provést. A jinak, pokud to ještě nenarazilo, tak ať to pořád jede. No, pořád se pohybuje takhle doleva. Tak, super. To odkomentuju. A teďkon, pojďme nejdřív zkusit tohleto vejce, jo? Ať se pohybuje směrem doleva. Takže, určitě, co by nás jako napadlo? No tak, edge image rect, to je to vejce. OK. Teďkon, když se pohybuje směrem doleva, tak zase, jaká je to osa? X nebo Y? Je to xová osa. A teďkon, ta xová osa se musí neustále zmenšovat. My už tady máme zajištěný ten pohyb ve smyslu toho cyklu, že se to jako pořád cykluje, takže tohle to pořád se opakuje, tenhle ten kód, stejně jako ten zbytek. A nám jde o to, že my to pořád musíme zmenšovat, že jo? Tu xovou, jo, aby se to blížilo té nule. To znamená, o co to budeme zmenšovat? No tak my tady někde nahoře, zase já na chvíli vyjedu, tak někde tady nahoře budeme mít X speed. Jo, super tady. Jo, takže rychlost jsme si nastali na 5. Takže dáme tu 5 sem. X speed. Tím pádem to X se bude pořád snižovat o 5. 5, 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 5. Akorát jak ten cyklus běží poměrně rychle, tak to bude 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5. A bude to vypadat krásně plynule. OK? Tak. Jenom zkusím, bude nám tady fungovat. Tak, tohleto pás jenom znamená, že já bych to chtěl spustit, ale já nechci, aby to řvalo, když tam nic nemám. To znamená, tohleto pás jenom znamená, hele, nevšímej si toho. Je to v pohodě, vím o tom, že tam prostě něco chybí, prostě to přeskoč, jako jo. Nevšímej si, nic nedělej. Takže, pojďme zkusit. A vidíte, už jede. Teď on to, žum. Akorát konce nic nestane, pochopitelně. Takže, když je to... menší než 0, což už se nám stalo, protože už to narazilo, tak se nic nestane, že jo? Tak se provede vlastně tohle, ale tady nic jako se neděje. OK, ale teď, když to pustíme znova, tak by to jenom mělo běžet na jiné úrovni, jo? Víte, jak tam máme to random, tak ho to vygeneruje na jiné části. Super, jo? A víte, že to není nic až tak hroznýho. No a teď, co se má dít teda tady, když narazí na tu nulu? No tak v prvním řadě musíme přijít o život, takže... jak jsme to nazvali? Player lives to jsou? Počkejte, já si to zase jenom zkontroluju.
Tam máme uložený ty životy, ne? Tak, jo, bacha na to. Tohle to je základ těch životů, to s tím my si nehrajeme, s tím letím si potřebujeme, to play lives, jo, aby jsme to mohli potom zase vygenerovat zpátky na těch pět, až ten člověk dohraje, tak budeme mít tohleto play lives, OK? Takže jdeme na to. Takže play lives, prostě odečti vždycky jedničku. OK, super. No a teď musíme vyřešit, co se má stát s tím vejcem. Takže edge image rect. A zase xová se musí dostat kam? No na tu výchozí pozici. To znamená, jakmile to narazí doleva, tak se to musí zase vrátit doprava, ale za tu hranici. To znamená, nastav to na width, na celou šířku té hrací plochy plus egg behind border. Jo, je to vlastně úplně to samé, co jsme tam měli nahoře. No a teď co s ypsilonovou? No ypsilonová se musí náhodně vygenerovat, aby to pořád lítalo, aby ta ypsilon... No jasně, že mám, no jasně, teď nám to nepůjde. Aby ta ypsilonová byla pořád jiná, takže se to musí zase vygenerovat. Když se podíváte, kam jsme to psali, tadyhle, tak je to přesně tenhle ten zápis. Ano, random rand it 60 height minus 48. Já to tady když tak znova napíšu, jestli je to můžete skopírovat, takže vygeneruji mi náhodné číslo, ale bacha na to, že mezi 60, protože 60 je ten nadpis, takže od 60 dál. Height, OK, jenže tam je problém v tom, že my se tady bavíme jakoby o ypsilonu, takže se bavíme vlastně o jakoby horní straně toho obrázku. No a vzhledem k tomu, že ten obrázek má tadyhle na výšku 48, tak kdyby to bylo přesně to height, tak tahle ta horní hrana bude přesně na hraně té spodní. Tím pádem tento vejce ani neuvidíte, ona poběží jako podní. Takže tím pádem tady musíte těch 48 odečíst, aby jsme viděli celý to vejce. OK, já doufám, že to dává smysl. No, takže teď on běží, těch minus 60 je tohleto, jo, takže, nebo respektive těch 60, co jsme tam dali, tak je tohle. Jo, protože nechceme, aby to více běhalo tady, takže proto 60. A height je celý tohleto, jenže ono to bere tady od té hranice toho vejce, jo, tadyhle nahoře. To znamená, že kdyby to bylo height, tak to vejce je přesně tady. Jenže takže my ho posuneme o výšku toho vejce, což je 48, takže height minus 48. OK? Tak jo, já doufám, že je to jasný a pochopitelný. Fajn. Aha. Ale všimněte si jedný zase základní věci, a to je to, že když to vejce nechytíme, tak my jsme říkali, že se mají snížit životy. No ale jak to je, že tady ty životy nesnižujou? No protože se to opět, to nastavení těch životů, my máme, kde máme nastavení těch životů? To je tohle. A my to máme mimo cyklus, to znamená, ono se to nastaví a už se to dál nehne. A my to potřebujeme, aby se to vygenerovávalo neustále v tom cyklu. Takže já to takhle celý vemu, vrátím zpátky, vzal jsem celý tohleto lives text, jo, OK. A zase to jenom přesuneme. Takže dáme si to tady pod ty tvary. Jo, víte, musíte to dát tady na ty texty, protože tady v těch textech to lives text používáte. Ano. Tak a tady si dáme... nastavení textů a tady si dáme texty zobrazení nebo vykreslení nebo jak to dáme. Dobrá, pojďme se podívat. Tak, vejce běží, máme životů 5, boom, máme 4. Boom, máme 3. Máme 2, super. Jo, vypadá to, že nám to funguje. Dobrý, nádhera. Fajn. Bomba. Takže, co jsme udělali? Tyhle ty texty jsme nastavili nebo dali dovnitř do cyklu a udělali jsme tady pohyb vejce. Doufám, že ten pohyb toho vejce je jasný a pochopitelný a zase příště pokročíme.